Ahoj můj milý, vítejte na mém kanále, já jsem Bára. A tohle video jsem přemýšlela jako nad tím, že mám spoustu věcí, které jsem tak jako vyřadila, že už prostě dám někomu, nebo to prostě prodám, nebo se toho zbavím. A chci se v podstatě jako ujistit, že opravdu to jsou jako věci, které prostě buď mi nesedí, nebo mi nesluší, prostě nějak se v nich necítím. A v podstatě jsem si právě jako říkala, že to bude takový jako dobrý video, kde ukážu, co opravdu v podstatě fakt jako třeba neladí, co není úplně jako dobrý, co prostě jako na mojí postavě nevypadá dobře a proto jsem se jako rozhodla se toho zbavit. Takže teď se můžete podívat na to, co si jako budu zkoušet na sebe. A říkala jsem si, že fakt si udělám jako i takovou trochu jakože challenge, že prostě vyzkouším, jestli opravdu to, co jsem teda jakože vyřadila, se prostě nedá už nosit pro mě třeba, jo, že fakt to na mě nevypadá dobře. A nebo jenom prostě to neumím třeba nakombinovat. A nebo to třeba jako neumím nakombinovat. Jako je jasný, že věci, kterými už prostě nejsou, tak ty si jako nechávat nebudu, nepotřebuje, ale prostě chci se jako přesvědčit, že ty věci, které vyřazuju, tak jakože opravdu jako třeba se mě neuměla nějak nastylovat, takže jako chci sama sebe challengeovat trochu, prostě taková výzva, jestli by se to přece nedalo třeba nějak jako nakombinovat nějak zajímavě, aby to zajímavě vypadalo, a pokud prostě ne, tak ne. A bude to z domu pryč. Takže jdeme na to. První tady mám tohle růžový triko. Já jsem ho dlouho nenosila, ale když jsem se ho dala na sebe, tak já ho mám ráda, ta barva se mi opravdu líbí, mám ji prostě, nemám ji zas tak hodně, tyhle barvy v šatníku, takže tohle tričko si nechám, to se mi líbí. Tohleto, to jsem si koupila prostě nějak, jakože jsem úplně nad tím nákupem nepřemýšlela. Jednak jako má to být takhle jako off-shoulder prostě tričko, což jako je sice může být sexy, ale furt to tak jakože lezlo nahoru vlastně, takže buď by to asi muselo být ta někom, kdo má užší ramena než já, nebo nevím, jako jak jinak by to tam, tohle to tam jako je přivázený, takže ještě to teda přidává na objemu, takže rozhodně bych to teda nedoporučila někomu, kdo má široký ramena. Každopádně prostě ten střih, úplně já jsem to, jak vidíte, tady zkoušela, jako jestli třeba nějak, kdybych to jako zamotala nebo něco, jestli by to jako vypadalo líp, ale nějak to není prostě to ono, jo? Takže když nad tím takhle dlouho přemýšlím, zkoušela jsem to, jak vidíte, i stylovat, tak myslím si, že to prostě není to pravý ořechový. Tohleto tričko mám moc ráda, já mám ráda tuhletu barvu, je taková lehoučka, prostě lehonká, tyrkysová a já jsem ji dlouho nenosila, nebo nenosila jsem tohle tričko, protože prostě na mě bylo takový nějaký moc obtažený asi a prostě jsem se necítila dobře, víte, jsem si vzala na sebe sukni, která taky jako by měla být buď vyřazená, nebo že uvidím, protože je mi moc úzká, ale pokud bych zhubla prostě nějaký 3-4 kila, tak se do ní vejdu, tak jako mě se ta sukně jako jinak líbí. Takže asi si ji ještě možná nechám, protože jak vidíte, jako nedoplasem prostě jenom poslední asi centimetr jako, nebo tak nějak, jako, takže to si myslím, že je v pohodě. A tohle tričko jenom jsem si tak jako prostě ukázala, že to jo, to si prostě nechám. Tu sukni, teď si ji prostě na sebe zkusím ještě znova za nějaký čas a uvidím, jestli si ji nechám nebo ne. Nebo jsem i jako přemýšlela, jestli bych ji třeba nemohla dát do gumy, ale to ještě nevím. Tohleto tričko, pořád vlastně jsem nějak jako se úplně nerozhodla. Jak vidíte, je to takový ten motýlkový střih, se tomu říká, a kolem břicha je to upnutý. No, nevím, prostě jako asi jako teoreticky na takový jako domácí nošení by to mohlo být, jako rozhodně nikam jako jinam než domů, doma bych to asi nenosila. Tohle tričko, já když jsem si ho kupovala nějak, to bylo taky asi online, tak se mi moc líbila ta barva, ta metalická, jako to, co, jak to tam prostě jako se bliští, ale ten střih mi prostě, mně osobně se nelíbí. Já jak mám velký prsa a je to tam jakoby skřížený přes ty prsa, tak mi to připadá, že to dodává jako objem ještě prsům a jako i u břicha to je takový. No tohle tričko, jak vidíte,
je tam i nějaká dírka, jako i k té díře, která tam je, tak to jsem prostě si říkala, že nevím, nevím. Já jsem ho hrozně ráda nosila, protože má takovýhle prostě velice netradiční střih. A je to jako vlastně takový, no prostě jako, že sexy to tenkrát bylo, když jsem měla o 20 kilo míň, ale prostě je to hrozně těsný, teda jako to už prostě fakt jako na mě teď není a asi to použiju, prostě to rozstříhám a udělám si z toho ty natáčky. No tohleto tričko, to jsem taky kupovala, jakože to je právě takový ten Carmen výstřih, tohleto se tam točí prostě, jo, to se mi nelíbí. Zároveň ty rukávy jsou úplně blbá dílka pro mě. Jo, prostě já bych si to buď musela zkrátit, jak vidíte, si to zkouším, nebo by musely být delší, jo. Tato dílka už by byla super, ta by byla v pohodě, jo. Ale tato, co je, jako k těm loktům, to na mě vypadá blbě a tohle si prostě nenechám, tohle tričko. No, už když jsem si na sebe nadávala tohle, tuhle jako tuniku, nebo jak to nazvat, nebo košili, tak je mi hrozně těsně přes prsa, je mi hrozně těsně v ramenou, takže to jako určitě, já jsem se, jak vidíte, já jsem tam dívala do nějakého zrcadla, tohle prostě není vůbec to pravý ořechový, takže toho ne. Tohleto tričko, to je takový jako plážový, jenomže buď by muselo být podle mě jakože delší, aby prostě zakryly jako zadeček, a nebo, nevím, asi prostě jako jedině delší, no. Protože tohleto úplně nevím, no, to se mi prostě nějak jako nelíbí, takže to si prostě nenechám. Ještě jsem si řekla, že to jako zkusím nastylovat teda, jakože si potrám všechno černý, jestli to jako nebude vypadat třeba trochu líp. Ale prostě to není jako nějak můj styl, no. Není to něco, co jako já bych běžně nosila. A jak říkám, no, prostě kdyby to bylo třeba delší, že by to zakrylo zadeček, tak by to mohla být taková ta plážová, prostě ten přehoz, jakože si to na sebe člověk dá a jde na pláž nebo prostě někam k vodě. Ale tohle je takový jako, nevím, já jako, co myslíte vy? Jako rozhodně, i když jsem se snažila to nějak jakože stylovat, tak se mi to nelíbilo o nic víc, takže myslím si, že tohle to půjde pryč. Tyhle ty šaty jsou moc malý, jak vidíte, to jako rozhodně ani nezapnu, nezavážu, takže ty jako dávám někde buď do charity, nebo ještě nevím, jestli to zkusím prodat, uvidíme. Pak další tady mám takovýhle růžový triko, nebo to je spíš taková košile. A je mi bohužel malá. Tohleto tričko mám hodně dlouho, pořád ho mám ale ve skříně, je mi prostě už těsný hodně dlouho. A pořád se ho nějak jako nechci vzdát asi, nebo já nevím. Ale je mi to úzký v prsou, je to takový. Ale jak říká Sef Konmary, prostě když to není jasný, jo, tak by to mělo být ne. No tohleto, tahle tunika, ta je taky taková jako dost široká, v podstatě mi připadá jako, že mě zeširuje, ale říkala jsem si, tak ještě to nějak jako zkusím, co bych s tím mohla dělat, mně se jako nelíbí, když to je takhle navolno, prostě na mě to nevypadá hezky, si myslím teda osobně. Tak jsem si řekla, že to zkusím jako takhle s nějakým páskem třeba, jo, protože já jak mám úzký pas, tak samozřejmě to je vlastně moje nejužší část těla a říkám se, jako jestli s tím páskem je to lepší, no ale nějak nevím, ale jako co myslíte vy, ale já úplně asi zase, jako když to není jasný, jo, tak prostě ne. No tohle teď jako vůbec. Já myslím, že tohle je pro někoho, kdo má fakt malý prsa a takový to bříško, jo, taková ta postava, jak se říká, jablíčko, že má, ale musí mít menší prsa, jako já mám na to moc velký prsa, takže to řasení mě končí někde v půlce prsou, to vůbec ne. No, tohle tričko jsem si koupila v návalu nějakého, jakože zkoušení si jako nakoupit nějaké věci, které se nějak třpitějí třeba. Není to úplně taky jako nějaký můj style, prostě. Co myslíte, jakože veselý tričko na doma? Já jako ty trička zas tak moc nenosím, protože jako já nosím doma spíš šaty. A tak mě není to jasné, ano, takže ne. Tohleto zelenkavý, má to moc dlouhý rukávy na mě, zároveň je to takovej zvláštní střih, táhne mě to jako ty švy v ramenou, nebo jakože, no, prostě průramky.
Dá se to dá jakože takhle otočit, ale prostě ne, to vůbec jako není pro mě. Tenhle ten svetřík, mně se moc líbila ta barva, mně se líbí tato taková jako jemňoučká růžová, ale jako připadá mi, že ten svetr je jako vlastně na mě moc obtažený, že jako by bylo lepší v podstatě, kdyby byl asi jako teda buď širší, nebo jako jiný, protože on ten materiál je takový vlastně docela tuhej, jo, no, není jako zase tak jako pružnej svetr, když to tak jako řeknu, takže jsem jako nad tím přemýšlela a prostě to není ono, no. Ještě jsem si jako říkala, že jako abych vám ukázala, jaký rozdíl, když se nám tuhle růžovou a tuhle, jako která na mě líp sedí v podstatě, která mě jako zvýrazní, takže vidíte, že tahle mě tak jako zvýrazní a tahle v té jsem taková utonutá. Prostě tahle ta je taková lepší, v téhle jsem taková nevýrazná. Takže jako myslím si, že i barevně, jako vidíte, že to není pro mě vlastně vhodný svetr, jako ta barva. To je takový svetřík, ten jsem taky měla, když jsem byla před 20 kily. Moc se mi líbila, jako já mám opravdu moc ráda, ten střih se mi líbí celkově, jako, ale prostě mám těch 20 kilo víc. Není to prostě úplně ideální už na mě, protože je to na mě fakt jako moc obtažený a ten spodek toho svetru je opravdu hodně upnutý. Ten se jako moc nepruží to, takže prostě ten budu muset někomu darovat, no bohužel. Tohleto tričko, to mám takový jako zase prostě kontroverzní, jakože na jednu stranu mě se líbí ty vzory, líbí se mi ta barva, ale to skřížení vepředu je takový zvláštní, jako nevím, jako mělo by to teoreticky jakože kamuflážovat břicho trochu, ale úplně nemám pocit, že by to bylo něco, co by mě nějak jako dělalo postavu hezčí. Co vy si myslíte? Nevím, napište mi do komentáře. Pořád jako, no, ještě jsem zkusila si k tomu schválně jako sukni, protože já jsem ho teda spíš jako, jsem ho měla třeba k nějakým kalhotům a k té sukni to už vůbec jako tak nějak jako, že nejde, si myslím, to nějak prostě se mi úplně nezdálo. A no, to si prostě nenechám. Myslím si, že to prostě bude fungovat na někoho, kdo má takový ty užší nožky a užší zadeček. No tohleto tričo, to už mám jako dlouho a prostě ono je taky jako zvláštně i průhledný a to prostě ne, no, to jako nebudu nosit. No tenhle svetr jsem nemohla přerovat ani přes hlavu, takže tady jako určitě ne. Tohleto, to jako v tom vypadá mi jak nějaká stará mada. Nelíbí se mi ten ta jako délka těch rukávů v podstatě. Mně se líbí ta barva, jo, je to krásný, prostě háčkovaný ručně, jo, takže je to, ale prostě na mě to vůbec nesedí, takže někomu jinému to bude sedět líp. Tohleto to samý si připadám jak nějaká paní učitelka v 65 letech, jako která by tohleto nosila. Není to prostě vůbec jako na mě, není to můj styl, já to vůbec nenosím, takže to jako prostě opravdu ne, no, jako říkala jsem si, ne. Prostě. Tohleto tričko, toho se jako snažím zbavit už dlouho. Já jsem ho koupila a prostě okamžitě, jak jsem se ho koupila, říkám, to vůbec není nic pro mě, to jako ta barva, ten střih, nic, prostě vůbec to na mě nesedí, takže tohle ne. Tohle je takový jako, to bylo prostě triko na doma víceméně, jo, já jsem ho nikde jinde jako nenosila, ale já ho prostě nenosím. Je takový prostě vytáhný, jako dělá mě širší postavu samozřejmě a není to prostě ono, no. No tyhle šaty, ty jsou jako úplně ultra obtažený, ale jak můžete vidět, ty jsem taky právě nosila tenkrát v Mexiku před tím, když jsem měla 20 kilo míň. No a tyhle ty jsem si šila sama dokonce, no ty, jak vidíte, ty absolutně nezapnu, ale zase ta barva se mi moc líbí, mám jí ráda. Tady jsem si ještě zkoušela tyhle kalhoty. Vůbec se mi nelíbí ani ten materiál, ani ten střih, na mě to vůbec nevypadá hezky. No a tohle to jsou moje custom made ušité, to byl můj vlastní návrh. Ty šaty mi jsou prostě už bohužel moc maličký, no to mě taky byly předtím. Tak jak jste mohli vidět, rozloučím se s 25 kousky, tak to je slušný, to mám radost, to je super vlastně a jedno si určitě nechám to tričko a nad dvěma věcma přemýšlím a ještě nevím.
Takový to pruhovaný, to si možná ještě asi nechám na doma, nebo možná si ho vezmu i k rodičům a prostě ho tam budu mít takový jako na domácí, na vesnický nošení. A tu modrou, jako mám modrou tuniku, to spíš asi ne, takže 26. Takže super, já jsem nadšená, v podstatě já mám z toho radost, že jsem se rozloučila s tolika věcma, protože opravdu cítím, jakože prostě mám pouštět ty věci, mám jich totiž hrozně moc, tady mám plnou skříň věcí. A opravdu by člověk měl věci mít jenom ty, co nosí, ty, co mu dělají radost a ve kterých se cítí dobře a vypadá v nich dobře a nemít jako zahrašenou skříň věcma, který prostě stejně nenosí a který tam jsou vlastně zbytečný. To je k dnešnímu videu všechno dneska. Děkuji moc za váš čas, že jste se podívali na tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte mu like, palec nahoru, tak můžete odebírat moje videa. Já postuju téměř každou středu. Taky dám nějaký shorts. A právě, že to, co si nosím a co mě baví, jak si to styluju, prostě věci s těma různýma naušnicema, který nosím, taky dělám bižu výzvu, kterou můžete sledovat. Myslím, že to asi začnu to postovat vlastně na YouTube, protože teď jsem to postovala na Instagramu a na Facebooku a kdo nemá můj profil, tak se na to nemohl podívat. Takže pokud by vás to zajímalo, tak to bude k dohledání i nadále. Takže to je všechno ode mě dneska, já vám přeju moc krásný den a zase někdy u dalšího videa. Na viděnou, čau!